Vítáme vás u dalšího dílu Nelidských zdrojů. Naším hostem je Jiří Hrodek. A bavili jsme se o tom nejlepším ze Sourcing Summitu v Estonsku, o náboru ITáků pomocí alternativních služeb jako Google Trends a na to, proč si dávat pozor na slovo na zdraví v estonštině. Tak máme tady další díl podcastu Nelidské zdroje. Tentokrát přímo z Tallinnu, z Estonska. Máme tady trošku drsnější podmínky, protože samozřejmě nemáme vymazlenou nahrávací místnost, jako máme festiáru v Praze k dispozici. Takže samozřejmě naši posluchači jsou zvyklí na prvotřídní kvalitu zvuku. V tomhle díle to může být maličko horší. Naopak, ale budeme se to snažit vynahradit kvalitou. Je tady Matěj Matulý. Přesně tak, ahoj, čau. A máme tady Jiřího Hrodka, který je tady s námi. Jsme vlastně taková tříčlená misie tady v Tallinnu, vlastně tři speakři, který tady mluvíme z Prahy, že jo, můžeme říct. Ahoj, zdravím všechny. Je to tak, ten český footprint tady byl poměrně jako značnej. Tak já bych na začátek řekl jednu věc, že nevím, jestli to víte, ale my jsme jako průkopníci úplně novýho oboru v rekrutmentu, protože Lucka Tvarušková, která byla naším hostem asi 3 díly dozadu, mi psala, že moc děkuje za pozvání, že díky tomu podcastu nahajrovala 3 lidi. Takže máme tady nový obor, je to podcast recruitment, takže nabíráš lidi prostřednictvím podcastu. A proto jsme s Matějem vlastně za to začali brát peníze. Samozřejmě ho si to musí zasloužit tím, že něco znamená, že jo? A samozřejmě kvalita stoupá, takže proto tady máme Jirku dneska. Jirko, hele, řekni nám, co ty děláš? Ty jsi na té scéně, sem tam napíšeš nějaký článek, sem tam jedeš takhle, někde mluvíš. Pro koho teď pracuješ, co děláš a podobně? Jo, já jsem aktuálně vlastně třetí měsíc v Accolade Technologies, s tím, že v podstatě Accolade je celkem unikátní firma v tom, že děláme vývoj vlastně cloudových aplikací v oblasti healthcare, což nikdo jiný v Čechách, dá se říct, nedělá. A mám vlastně na starosti jak jakoby sourcing, tak i nábor celkově vlastně pro firmu. A je to hodně zajímavý v tom, že opravdu je to pozice, která má jakoby impact. Takže to je něco, co jsem hledal, takže nejsem jakoby jeden ze 100 lidí, jak to v některých firmách jako bývá, takový ten sourcing monkey, když použiju ten termín, ale je to opravdu jakoby o partnerství s hiring manažerama, s biznisem a o tom opravdu, že mám možnost ty věci ovlivnit. A ty jsi říkal, že můžeš i vlastně na té přednášce, co jsi měl včera, by the way zajímavá, že vlastně nemáš problém s tím, že tě zaplatí jakýkoliv tooly, tak nějak to chceš jako... Víceméně firma je otevřená, pokud je tam nějaký impact nebo opravdu něco unikátního nebo místo nebo nástroj, kde ty lidi můžeme jako oslovit, tak s tím není problém. Což je teda v Čechách výjimečný, protože já to třeba znám ze školení, když ukazují nějaký tooly a lidi se ptají, jako jestli se za to platí. A říkám, no tohle třeba stojí $10. Ježišmarja, to asi ne, no to musí být jako... Schválený, jako, kdybys měl software za 200 000, tak za $5 se schvaluje stejný proces. No, to musí být, no nejlíp zadarmo. No. A teďka mi řekni, jako jaká činnost je dneska zadarmo. Jako chceš dělat sales, budeš ho dělat zadarmo, nebo budeš dělat dobře, ne, marketing zadarmo, jako, no to nemá smysl. My s Matějem zadarmo už ani nestáváme z postele. Tak, mě zajímala jedna věc, ty jsi psal článek, o čem to bylo, tam bylo nějaký AWSko v tom zapojovaný, mohl bys to možná popsat, já sám teď upřímně si právě přesně nepamatuju, o čem to bylo, mohl bys si vysvětlit podstatu, jak, o čem to bylo? Jo, Amazon Web Services je to vlastně, řekněme, platforma nebo infrastrukturní platforma, když to takhle řeknu, od Amazonu, je tam aktuálně nějakých 100 služeb, jedna z nich je vlastně machine learning a S3, což je jakoby storage, prostě cloudový úložiště. A já jsem udělal vlastně to, že jsem vzal nějaký Excel spreadsheet vlastně s kandidátama, můžeš tam použít buď lokalitu, anebo skillset a ten systém je schopný ti procentuálně, nebo ten machine learning modul je schopný ti procentuálně vlastně vyhodnotit fit těch kandidátů v tom sheetu k té dané pozici. Kde jsi vzal ten seznam? Z LinkedInu, z Googlu. Takže to je nějaký v fuzovkách jako oskripovaný list nějakých lidí, který si dal proti vašim pozicím. Jo. A v tom AWSku je nějaký modul vyložený jako na recruitment? Ne. Takže jak to vlastně definuješ? Jak on to může jako poznat? To je na nějaký analýze klíčových slov? Můžeš použít buď jakoby lokalitu. Samozřejmě to je spíš jako hodnější pro velký země typu USA, Kanada,
Ale čím máte lokalitu, že lokalitu si vylistuju na LinkedInu přímo, že? Tam to není tak zajímavý. Jakoby je to zajímavý v tom, když potřebuješ, máš třeba, nevím, 4-5 skillsetů a máš hodně jakoby dlouhý longlist kandidátů a nechceš se tím prostě jako probírat. A zároveň chceš jakoby tu práci hodně jako usnadnit z hlediska prostě nějakého takže fitu. Takže je to něco jiného, než když bych zadal do LinkedInu lokalitu a ty klíčové slova do keywords? Je to něco jiného. Je tam prostě zatím nějaký strojový učení a ten systém je schopný prostě procentuálně vyhodnotit samozřejmě na základě těch dostupných dat. Pořád jako platí to, že ten systém není, vlastně ty jsi o tom taky mluvil, ty umělé inteligenci, která prostě není schopná rozpoznat toho psa s tím čivavou, tak ten systém jako ještě pořád jsme jako dalece od toho, aby ten systém opravdu tam nasypal jako LinkedIn profily a ten systém ti řekl, tenhle ten člověk jako toho přesně nahajruje. No, aby ses na to spolehl, jo, není to o tom, jako je to takový jako pokus. Je. Ale jsou třeba firmy, nevím třeba, jestli Greenhouse to má, ale Smart Recruiters, nevím, jestli to můžu také zmiňovat, ale ten má třeba modul, který opravdu ti procentuálně ukáže na základě analýzy CV prostě fit těch lidí. Takže v okamžiku, kdy máš opravdu, jakoby sourceuješ jakoby ten interní talent pool a opravdu jakoby nechceš nebo nemáš čas se úplně probírat jakoby těma životopisama, tak opravdu ti to vyfiltruje lidi prostě na základě té největší jakoby, nebo nejvyšší schody, takže. No je tam něco víc než jaký match jako keywords? To má nějaká váha, podle mě ještě jako váha u těch, podle toho, kde se to slovo vyskytuje ještě jo. A podobně, jo, ale že jo, samozřejmě otázka, jestli to není jako kanon na vrobce. Víš, jako jestli by nestačilo jenom jednoduchý full text, prostě máš Django na profilu a tohle a chceš se na ten profil podívat, už jo? Předpokládám takový ty nuance, jakože ty víš, že z téhle firmy moc dobrý lidi nechodí a podobně, že jo, který má ten člověk tomu dá, to tam asi není, že jo? To je jenom ten první filtr, předpokládám. Jako my to teď implementujeme, budeme to testovat, já jako plánu taky o tom něco napsat, není to asi úplně tak sofistikovaný, to, co má Google, který vlastně ten systém porovnává životopisy kandidátů s životopisama zaměstnanců, to asi úplně takhle až sofistikovaný nebude, ale jako líbí se mi, že opravdu ta firma inovuje a přichází s novýma jakoby nápadama, protože prostě pořád jako hlavně v Čechách mi přijde, že jakoby firmy prostě nechtějí investovat do náboru. Jakoby manažeři chtějí výsledky, ale prostě už ti nedají k tomu ty nástroje a nebo ten čas, nebo ale často neví jak, no, jako nejde tam ta edukace, oni prostě neví. A nebo mají třeba, že to se mi stává, že má nějaký řešení od jedné firmy na tři písmena, kterou tady nebude zmiňovat, abych do nich furt nekopal. A oni vidí, že jim to nevyhovuje. A jim říkám, no tak proč? Ale my si popovídáme o tom, proč jim to nevyhovuje, co by chtěli, ale pak si najednou představí, že by museli dělat změnu, že jo? Což jako není sranda, že jo? Protože schválit si na to budžety, zaimplementovat to, určitě tam budou nějaký fuck-upy na začátku. Takže prostě radši řeknu, no hele, radši zůstaneme u toho, prostě co máme, my víme, že to jako je, prostě fakt nevyhovuje modernímu rekrutmentu, ale nemáme s tím práci. Myslíš IBM, viď? IBM, jsem nemyslel. No, jako my jsme měli vlastně návštěvu z jedné firmy, která jako vůbec se nezabývá rekrutmentem a tak. Byly to vědci, vyloženě vědci, kteří právě dělají analýzu, lingvistickou analýzu a chtěli právě dělat to, že nám zmečujou databázy versus právě pozice. Jo? No to zní jako skvěle takhle, že by to nějak mělo fungovat, ale on je to pak o té kvalitě dat. Že? Ty potom, když máš na spoustu lidí jenom LinkedIn profil, kde vidíš, že je to software developer IBM, tak jako tam není moc co srovnávat, že jo, to nepotřebuje žádný strojový učení na takovýhle profil, jo, takže je to, jak jsme říkali, Chihuahua Muffin, jo? Je to pořád, začneme to fakt používat reálně tyhle věci, až tam ty erory budou, jako řekněme, na minimální úrovni a nebude to stát čas těch lidí opravit ty chyby po tom počítači, že jo, víc než to, co to ušetří času. Jasně, ale jako by to je, že jo, nějaký průběh vlastně každý technologie, že jo, na ze začátku je vlastně méně dokonalá než ta původní a až teprve v čase se pak protne, že jo, a začne být dramaticky lepší, takže jsme na nějakém začátku, kde si to minulém díle jsme řešili Oscara Machera. Mager, Major. Z Holandska to bylo přesně voice technologie a že jo, taky je tam prostě ten vývoj a najednou prostě to začíná už být zajímavý, že už to začíná být jako prostě stejně jako face recognition, už to začíná být zajímavý, že to prostě dělá ve větších procentech to, co to má dělat. Jirko, než se pustíme do sourcing summitu, protože si řekneme, co nás tam každýho na tom zaujalo, řekni nám rychle, protože ty jsi hodně přes ty tůly, nějaký svůj jako top 5 nástrojů, který používáš, opravdu rád používáš. Tvůj sourcing deck, stack. Tak určitě to bude Amazing Hiring, jakoby plugin, potom Hiretual, potom to, co ukazoval Eve,
Quickly, super. Co to je, to Quickly? To je nástroj v podstatě, který se synchronizuje přímo jako s LinkedIn rekrutrem. Jakoby z hlediska potom exportu dát a podobně. Jo, vlastně to jsem viděl. To jsme měli barčo, to samý vlastně. Potom... A musíš mít LinkedIn Recruiter, jinak je to jo. Je to speciálně pro na LinkedIn Recruiter, no, což že Marcel van der Meer, že Rabobank, tak to mají všichni rekrutera, takže to neřeší. Potom je to Swordfish, což je jako nástroj na hledání vlastních jako e-mailů. Kontaktu, jo, něco jako Contact Out. A potom ještě, co mám hodně rád, tak je GitHub Search. V podstatě několik jakoby pluginů, jak hledat kandidáty na GitHubu, takže v podstatě, když se zadáte jakoby do Chromu GitHub Search, tak vám vyběhne několik možností, takže taky jako jednoduchá verze, jak můžete hledat. A ten hire tool, třeba my to teď zrovna řešíme u nás taky dost, jako vůbec ten stack, co mají ty naši lidi používat, zrovna ten Swordfish, myslím, a třeba jsme používali Contact Out, Lusha, testujeme ten Swordfish, ale ten hire tool, ono to vlastně taky, že ho dělá něco jako Contact Out, ale dělá to ještě nějaký jiný věci, jak to používáš, čemu to používáš? Já mám teda Hertu, ale jenom tu jakoby základní verzi. Zkoušel jsem i tu placenou, která teda mi přijde, že je asi z hlediska toho AI sourcingu jakoby nejdál. Ale ten pricing je teda šílený. To jako to opravdu... Kolik orientačně? Už si to úplně nepamatuju, ale bylo to fakt ještě víc než LinkedIn. Jakoby. Jako upřímně mě přišlo na Contact Out a tady na ty různý email huntery mě skontaktovali ty majitelé s pricingem. Tisíce dolarů, jakože fakt jako rakety, kterou si řekneš, jako nikdy, nebyla to otázka, že já platím za Linkit Helper 10 dolarů za měsíc, tohle bylo jako, že bys platil fakt jako za třeba, že jsme to chtěli pro já nevím kolik lidí, a bylo to v řádech tisíců dolarů měsíčně, raketa. Ale jako ta AI sourcing, jakoby funkcionalita je hodně dobrá a teďkon v podstatě... Můžeš to popsat, jako jak to? Je to hodně podobný, jakoby bych řekl třeba AI sourcingu, co má vlastně Amazing Hiring, ale ten systém je schopný, mi přijde se jakoby učit víc, je tam takový ten... Jo, takže schopnost. Je to třeba Amazing Hiring, my to máme taky, tam máš vlastně třeba, já nevím, frontend developer, tak to klikneš a ono ti to automaticky ví, že frontend developer znamená, že zatím jsou technologie, já nevím, React. Tak, oni to mají trošku jinak, oni to mají tak, že v podstatě můžeš tam dát ty klíčové slova, ale ten systém vlastně můžeš ho i nakalibrovat. To znamená, on ti vyplivne v uvozovkách nějakých 10 lidí a ty zaklikneš, je to match, není to match. A potom ten systém na základě toho to vyhodnocuje a samozřejmě deliveruje ti ty kandidáty. No, byl bych trochu opatrnější se slovem AI. No. Vlastně to, co jste popsal, je vlastně HI, Human Intelligence. Ty řekneš, co je vlastně dobře, co je špatně, tím ho naučíš, ale samozřejmě marketingově se dneska používá AI. Vleč jaké významu. Skoro všechno musí být AI, že jo. Loni to byl blockchain, všechno muselo být takový a dneska to AI. Pak šel, že jo, Bitcoin do hajzlu a od té doby se o tom moc nemluví. Jde zase teda, že jo, teď jde zase Bitcoin nahoru, takže... Já jsem plus, nevím jak vy kluci, já jsem plus. Čověče, já jsem měl nějaký úplný zlomky Bitcoinu jako někdy v minulosti a já to nesleduju. Tak co, půjdeme na ten Sourcing Summit. Sourcing Summit. Možná je tam takový rychlý intro. Sourcing Summit je vlastně série konferencí, které se začaly původně Sourcing Summit Europe v Amsterdamu, teďka už se dělají Sourcing Summity v Německu. Německo, UK, Kanada. Tak, dneska jsme tady v Estonsku. Tam se prostě sjíždí ta špička těch lidí, oni jsou dvě takové party, které se navzájem moc nemusí. Jedna je SourceCon, přesně tak. To jsou Američani, ty už taky se expandovali do Evropy, že byli v Budapešti, v Amstru, a druhá parta je Sourcing Summit, Phil je z Austrálie, takže to se expanduje jakoby tady z toho konce světa. Phil, takže tady jsme viděli vlastně... Že bych asi tu špičku, ty důležitý tak lidi... Tak není to náhoda, že jsme tady. Já jsem to chtěl říct, protože Jirka to byl, ty jsi to byl, já to byl, tak to je jasná věc. Takže Luku, tady máme velkou taky základnu, že jo, je tady Zdeňka Krejčíková, rekruterka roku první v České republice, je tady 5 kůdkoláků, takže je tady velká základna, Eva Baluchová ze Slovenska. Jo. My jsme tu základnu i prověřili včera večer, takže bylo to dobrý. Já tam ještě než se vrhneme na ty technické věci. Vanatalin, to je místní pití, je to nějaká kombinace rumu, řepy, becherovky a fernetu. To byla ta kořelka, co jste byli. No, jsme jich tam s Milanem pár dali a musím teda říct, že jsem o ní viděli ráno, jako. Ale je to místní delikatesa, takže kdo budete v Estonsku, musíte pít Vanatalin. Super, tak pojďme na ten recruitment. Jirko, co se ti líbilo nejvíc?
Zatím jsme druhý den konference, je oběd, teď prakticky jenom, aby naši posluchači věděli, takže máme den a půl za sebou, něco maličko ještě zbývá. Já bych to možná jako rozdělil na dvě témata, jakoby technický, jakoby přednášky a netechnický. Jakoby z těch technických asi nejvíc jakoby Viktor Soroka, protože ten má vlastně i přesah do, řekněme, jakoby penetračního testování, to je něco, čemu se věnuje a ukazoval vlastně, jak jakoby naskripovat data z Facebooku a jakoby zmečovat je s datama třeba o kandidáty z LinkedInu. Což třeba v podstatě Facebook tam udělal nějaký změny teďkon, takže... No. Velký změny. Dneska jsme se dozvěděli, ti z vás, co používají, třeba i z našich školení, i Matěj asi co dělá, si to možná ukazuješ taky, tak pluginy typu Intelligent Search od Shane McCaskara, nebo Search is Back, nebo jakýkoliv jiný plugin na hledání na Facebooku, zkuste si dneska udělat hledání, pravděpodobně uvidíte takový ten zafačovaný palec nahoru, nelze nic najít, ale funkce není podporovaná. Možná zase má Facebook trošku nahnáno právě z nějakých, jakoby, jak to říct, možná nějakých data privacy a podobně, a proto možná tu funkcionalitu zavřel, což je velká škoda, uvidíme, jak to bude dál, protože... Ale když mluvíme o Facebooku, já bych zmínil jednu věc, která mi přišla dost důležitá, že Facebook má tu funkci Facebook Jobs. Což moc nefungovalo a hlavně pro uživatele nebo pro zaměstnavatele, pro firmu to bylo úplně naprd, protože ty jsi tam nemohl nějak exportovat data, musel jsi to tam sám naťukat jako ten inzerát a ty kandidáti, když se přihlásili, tak zůstali prostě zase v tom Facebooku a ty si musel manuálně z toho vyndat zpátky. Tím pádem to samozřejmě pro větší firmy nebylo nepoužitelné. Možná kdyby si byl tam, já nevím, ti patřila samoobsluha, hledal si jednoho člověka, tak by to šlo. A takže vlastně ten Facebook Jobs, byť je na trhu už asi rok a půl, tak to víceméně stagnovalo. A oni v květnu vydali zprávu, že vlastně umožňují propojení Facebook Jobs s ATS-kama. A některé ATS-ka už to mají. Takže ty můžeš mít prostě otevřený pozice třeba v Greenhouse nebo v něčem a normálně na jeden klik máš to spárovaný ze svojí facebookovou stránku, to tam prostě celý odešleš. Což může být poměrně dost jako velký game changer, jo? Protože najednou to začne být úplně jakoby kanál, který začne být atraktivní, kam budeš moc prostě posílat své pozice a bude to zajímavý, takže. My jsme to nějak přestali používat, ono tam chodilo skutečně jako dost těch, protože ty lidi mohli aplikovat přímo z toho příspěvku, ano. Chodilo docela dost reakcí, ale hodně nerelevantních, jo, jakože, protože tam to targetování bylo takový trochu na hrubo, jakože, tam to nebylo úplně to nešlo udělat jako přesně, takže ty práce docela s tím jako reagovat na všechny ty lidi, kteří vlastně jenom přihlásí řidič na IT support a podobně, tak... Jasně, jo. A když to budeš mít v ATS-ku a hodíš na to nějaký mass mail, masový reject, tak už to bude. No, okay. Nic, pojďme se takže Viktor Soroka, já Viktora uznám právě z těch jiných sourcing summitů, on je vyloženě hodně technický Ukrajinec, ta ukrajinská lomeno ruská škola prostě je tam cítit, takže on, jak říkáš, i ty penetrační testy, různý nástroje typu GURP, nebo ten, co byl ten druhej, vzpomenem si, tak... On třeba ukazoval, jak právě s tímhle burpem udělat to, když posíláš pozvánku, to máš omezenou na 300 znaků na LinkedInu, tak tímhle burpem můžeš ten request změnit a můžeš si tam dát třeba 1000. Takže můžeš poslat pozvánku na LinkedInu a to bude normálně nějakou mail. Jo, tohle je technicky, že ten limit je tam udělaný de facto jenom v tom requestu, jakoby, jo, takže tohle jde třeba udělat, jo, tady těma nástrojema. Takže on vlastně ukazoval scraping speciálně, že jo, eventů na LinkedInu, což musím říct, že je super, jako vemte si, říkali jsme, 5 milionů Čechů na Facebooku, jo, nemít možnost vyhledávat na Facebooku, uvidíme, jak to bude, podíváme se na to detailněji po konferenci, až bude čas. V podstatě ještě ten druhý nástroj, ten Postman se to jmenuje. Já v podstatě to stejný, akorát mi přijde, že to je jakoby jednodušší na ovládání. A pro mě to bylo zajímavé v tom, že v podstatě on byl schopný fakt jako vyskribovat ty data. Já jsem třeba minulý týden zkoušel dělat různé věci, podle mě něco asi se ve Facebooku děje, protože dělal jsem to ne nad jakoby svým soukromým účtem, ale nad tím svým druhým a v podstatě jako mi asi po, já nevím, dvou minutách mi jako Facebook jakoby temporary suspended account, hláška, takže zřejmě asi opravdu už je to hodně jakoby pro ně citlivá věc. No. Takže to byl Viktor, kdo dál? Z těch netechnických bych vypíchnul Anu Stenbeck, což mi přišlo hodně zajímavý z hlediska toho, jak funguje vůbec jakoby sourcingový model ve Facebooku. Mm-hmm. A oni to mají v podstatě opravdu, to se mi hrozně líbilo, že jakoby sourcer opravdu
vede i projekty nesourcingového charakteru. A to je jakoby jak třeba hlediska jakoby HR marketingu, tak i prostě třeba návrhy, jak zlepšovat jakoby pohovorovací proces, tak i třeba návrh nebo práce na jakoby toolech, který Facebook využívá třeba na nábor vlastních lidí. A samozřejmě ten jakoby člověk je tam opravdu jako na stejné úrovni jakoby jak ty manažeři, že to není jak jakoby hodně firmách třeba v Česku, že opravdu ten source mi přijde takový jakoby pořád braný jakože juniorní rekruter, což jakoby úplně to takhle není, no. No, on to má i nebo... takovou, no i to pověst, to slovo nemáme jako nám třeba v práci, máme Majku, že, který to ani není příjemný, jako se nazývá sorcerem, jo? Že on je to takový, jako, že sorcer je takový ten vopičák, co prostě mlátí něco na LinkedInu a rekruter jako by ten víš, že jo? Ale přitom je to, klidně bych řekl, opačně, že jo? Že když vidíš jako sorcera, tak to, jako opravdu to, co to znamená, nejenom ten, že něco prostě do zblbnutí vyhledá na LinkedInu, technický člověk, že jo? Který ovládá prostě mraky toolů, proti tomu ten rekruter, který v uvozovkách jenom jako pohovoruje lidi, že jo? Toho mě... Já musím říct, že u nás už to vykrystalizovalo tak, že už nějakou dobu jako to děláme, těch lidí je tam dost, že už jsou tam skutečně ty lidi, kteří ví, že nikdy rekruteři nebudou a jsou i finančně a tak dále na stejné úrovni třeba jako ty rekruteři. Je to trochu samozřejmě o té edukaci, je to o tom nastavení právě toho kariérního postupu, aby si nemysleli jako lidi, že sorcery je prostě entry level jako být rekruterem. Často to tak není. Sorcery prostě nikdy nebudou chtít být třeba rekruteři. Potřebuješ úplně jiný jakoby skillset na to, že to jsou jiný dovednosti a i jiný nastavení, že jeden je víc takový ten jako lidský, druhý je víc analytický. No nic, o tohle jsme vlastně už taky v jednom díle probírali, takže aby jsme tě furt nepřerušovali, řekni, teda co ještě další se ti líbilo na Sourcing Summitu. Jo, a potom ještě co bylo hodně zajímavý, tak byla tady Dimitrová s jejím jakoby case tady ohledně firmy na prodej Kitek, online prodej Kitek a jak hajrovat developery na v podstatě pro firmu, která jakoby distribuuje online jako květiny. S tím, že ona tam ukazovala nástroj vlastně, který v podstatě můžeš transformovat jakoby, nebo můžeš vlastně kombinovat emoji a jakoby code a můžeš to vlastně v podstatě udělat snapshot a poslat to třeba kandidátovi. Jak vypadá kombinace emoji a kódu? No, bylo to velmi zajímavé, samozřejmě spousta kandidátů si jako napsala, že tam má chyby, ale spoustu lidí to jako pobavilo a samozřejmě jakoby spousta lidí se i jako ozvala, že jako jim to přijde jako vtipný a zajímavý. No. Takže tohle mi třeba jakoby utkvělo vizuálně jakoby v paměti a jako bylo tady jako spoustu zajímavých přednášek. Jo. Třeba Jenny Kivikovsky mluvila o vlastně hiringu data engineerů ve Finsku s tím, že oni hledají lidi, kteří mluví jenom finsky. Takže jakoby zase velká, jakoby řekněme, velký omezení jakoby pro ten hiring, protože je jako malá země a ještě potřebuješ lidi, kteří jsou jako fluent, vyložení ve finštině, takže tam to bylo hodně zajímavý. Což kromě Finů asi nikdo není. Ale jako velmi zajímavý bylo to hodně podobný, bych řekl, Matěj, tvýmu jakoby tolku ohledně toho, jak je nastavený jakoby marketing ve firmě a hodně mi přijde, že jako můj dojem je, že ty firmy, kde je to jakoby hodně rozdělený, jakoby ten sourcer a rekruter, tak mi přijde, že jsou v tom jakoby úspěšnější. V tom náboru teda myslím. Že třeba v té Solitě, kde vlastně jedny pracuje, tak tam opravdu mají 7 lidí v týmu a dělají vlastně jenom sourcing. Jakoby, co se týče pohovoru, tak to dělají jenom hiring manažeři. A na prostě organizaci jakoby pohovoru zase to dělají tak jenom manažeři. Takže jakoby což si myslím, že je taková jako budoucnost, že jako rekruteři vlastně z toho chainu vlastně můžou úplně vypadnout, budou tam sourceři, najdou kandidáta, prescreenujou a pohovor bude už dělat ten i potenciální boss toho člověka. Není důvod, aby tam byl ještě mezi tím nějaký rekruter. Stejně ten rekruter většinou vede toho člověka přes ten pohovor k tomu hiring manažerovi, že jo. No tak on by ve finále tam nemusel být nikdo z nich, že jo? Pokud by ten hiring manažer měl takový nástroj, do kterého si zadá, koho hledá a ono mu to prostě vyplivne 6 profilů, ještě mu to nabídne, nějakou zprávu jim poslat a domluví to s nima schůzku, tak pak tam nemusí být jako nikdo z nich. V další asi budoucnosti jo, ale myšleno realisticky asi teď, co už vidíme jako je ve firmách, že to takhle jako může být. Že ty hiring manažeři jako jdou víc do toho. Samozřejmě jako v další budoucnosti, kdy už ty tooly, jak jsme se bavili, když už budou tak spolehliví, že pak klikneš 6 lidí, budeš mít tady ty voice technology, kterým sami zavolají, sami si domluví ten pohovor. Že pořád tam musí být někdo, kdo domluví ten pohovor. To je jedno, jestli to bude recepční,
ale pak z té recepční vlastně děláme trošku jako rekruterku, která domlouvá pohovory, že jo, a podobně, jo. Takže to už je otázka pak těch technologií, ale ano, že jo, není důvod, proč by to takhle jako nemělo být. Dobře, tak jo, co ještě dalšího z tebe vytáhneme? Ještě možná to, co jsi říkal teďkon, Choze, ohledně těch nástrojů, ještě třeba bych zmínil Calendly, který je jakoby fakt výborná věc. Nevím, jestli lidi budou znát, ale prostě jo, jako já to používám denně a fakt přijdu do práce už jenom jakoby vidím, co, jak je to, jaké jsou naplánované prescreeningy na ten den. A i když musí se opatrně, měli jsme, že my jsme tady dělali naše školení dva dny vlastně a byla tam jedna holka, která vlastně začala používat Calendly, no a pak najednou zjistila, tyjo, já mám za sebou 5 screeningů. Já to nestíhám, já to nemůžu takhle jako dělat, jako jo, takže ještě pak si jako to reschedulovala, jo, takže... Ale to s ním musíš mě pracovat. Právě, jsem říkala, to vás nastavíš, že jo. Tam si nastavíš, kolik těch meetingů chceš mít třeba za den, jaký v tom mezi tím mám mít pauzy, jo. Takže tam je plno možností, no. Ale možná to není v té free verzi, teď to. Ale to já nevím, to... Jo, ale jenom, že to byla jako experience, jako reálná experience reálního rekrutera, skutečně jako... To byla holka, která těma nástrojema se jako zabývala, fakt jako relativně jako zkušená. Asi málo, no. Asi málo, samozřejmě, proto byla na školení. Tak, no, mě tady napadl ještě jeden nástroj, já jsem tady musel najít, jak jsme se bavili o té automatizaci. A, tak vlastně, že vemte si, je tady třeba ten LinkedIn Helper, jo, nebo Machine Sourcer a tak dále. To jsou nástroje, které převážně na LinkedInu automatizují třeba posílání pozvánek. Ale ty si používal zase, že jo, nějaký ty jiný nástroje a je tady nějaký nástroj, ten se jmenuje, ten jsem viděl právě v akci jinde, jmenuje se to JIT BIT, a takzvaný Macro Recorder Automation Tool. Hmm. Takže ty cokoliv dokážeš sám naklikat, představte si, že máš, to může být stack overflow, máš seznam lidí a ty je dokážeš jako klik, poslat něco, když tohle dokážeš udělat, tak ty si nahraješ jakoby ten recept, nahraješ si přes ten JIT BIT, přes to makro, co to má udělat. A ono už to pak dělá za tebe. A je tam i picture jako recognizer. Takže když mu ukážeš, jak vypadá invite button v LinkedInu, protože ne na každém profilu máš invite button přece. Že jo? Když máš invite party, tak ono je pod těma třema tečkama a tak. Tak ho to dokážeš naučit. Ono to pozná, hele, tyjo, tady je connect button, na to má mít. Jo? Takže ty si nahraješ takhle, cokoliv vlastně s tímhle se automatizuješ, cokoliv. To je hustý. Jo, jitbit.com asi, jo, nebo něco takového. Jo, takže dá se vlastně automatizovat cokoliv. Jo, tady ty nástroje LinkedIn Helper jsou pro nás jako user friendly, protože už jsou vlastně nastavený na tu konkrétní činnost, třeba pozvánky na LinkedIn. Jo, ale tímhle JIT-bitem to jde ještě zobecnit. A tak tohle jsou nástroje, které se hodně používají v QA, že jo, když se jakoby testují třeba apky a podobné věci, jak ty potřebuješ, že jo, to trénovat a zkoušet, že to se dělá automaticky, tam už není nikdy člověk, který by na to klikal. Jo, prokliká tu apku jako automaticky. No, to jsou ty věci teda. Co tebe, Matěj, co se ti líbilo? No, to, co se mi líbilo, už zmiňoval Jirka, takže to je těžký říct. Ten Viktor byl perfektní, abych to možná ještě jenom, jako byste posluchači měli představit. Jo? Oni prostě udělají to, že si řeknou oblast marketing, vyberou všechny eventy, konference, meetupy, které byly v oblasti marketingu, pak si stáhnou všechny... Abych ještě doplnil tě eventy jako na Facebooku, že fakt ten event jako existuje jako reálně založený jasně, na Facebooku. Samozřejmě, ano. Pak se z toho stáhnou všechny lidi, kteří vlastně na tom Facebooku zaklikli going, takže si tím jako vytvoří obrovskou databázi a pak si udělají nějakou analýzu četnosti, to znamená, že když někdo byl na jedné marketingové konferenci, asi to nic neznamená, ale pokud byl na 4, tak už to je asi ten člověk, takže ještě tohle z toho profiltrou a pak to vlastně nahrajou do LinkedInu, takže si vytvoří takový jako vlastně svůj agregátor. To mi přišlo hodně hustý, to bylo jako perfektní. Tam jediná vlastně slabost byla v tom, že když se lidi ptali, no ale kde tam proběhne to mečování, že jo? Ty víš facebookový profily, které byly na těch eventech a ty to potřebuješ mečnout s těma LinkedInovýma profilama, s kontaktama a podobně, což je jako manuální práce, že jo? Jako upřímně, já si myslím, že by to dobře fungovalo i bez toho mečování. Já jako nakonec, jasně, když k tomu člověku uvidím LinkedIn profil, pomůže mi to, ale nemusím. Já můžu mít LinkedIn profil někoho, má tam jméno, nemá tam napsáno nic na Facebooku, což je často, že 5 milionů lidí, spousta lidí tam nemá napsáno pozici ani firmu nic. Ale když se zúčastnili 4 konferencí o Javě, tak jsou asi javisti a já nepotřebuji už vidět jejich LinkedIn profil. Bude to lepší, když ho uvidím samozřejmě, z hlediska nějakého jako information gatheringu, že potom to nějak zacílím, ale teoreticky nemusím, můžu se s tím člověkem spojit přímo a vlastně už nemusím dělat, protože tam dochází k té ztrátě dat, že jo, protože ty nemečneš všechny profily s tím LinkedInem, ty mečneš jenom určitý procento lidí, už jenom proto, že na LinkedInu je, že jo, prostě v Čechách 1,5 milionu lidí a na Facebooku 4-5 milionů lidí. Jo. No, takže tam dochází k té ztrátě dat,
Takže můžu to brát jako bonus. To, že to mečnu, můžu brát jako bonus, ale vlastně nemusím dojít až do toho LinkedInu. Mm-hmm. Ale aby naši posluchači věděli, vlastně tímhle identifikujete lidi na Facebooku, kteří jsou nějakého zaměření a vlastně se prozradili jenom tím, že byli na jedné nebo více konferencí nějakého typu. Třeba v konferenci o finančnictví, to nemusí být IT, že jo? To může být cokoliv jiného. Mm-hmm. Potom se mi líbila přednáška Anny ze Zalando. Zalando je velká německá jakoby, fashion online firma, něco jako byl Zoot. A ona tam vyprávěla o tom, jak oni budují talent komunitu. Byl Zoot ještě? Už no tak je Zoot, ale přece jenom chudák Zoot. Nic proti němu, já tu firmu měl rád, no ale úplně si ji nedaří. Tak a Zalando je řádově větší, že jo? To prostě ten trh jako obsadil jako brutálně. A je to budování talent komunity. To znamená, ono, jakoby, ono to zní znešeně, ale je to daleko jednodušší věc, než se zdá. Jo. Princip je ten, že oni všem lidem, kteří jsou s nima v nějakém kontaktu, dávají možnost, prosím tě, nebo jestli chceš, buď v naší talent komunitě a my ti budeme posílat nějaké jako další nabídky. Že? Čím se nějakým způsobem řeší GDPR, že? Protože teďka, když se ti někdo přihlásí na pozici, ty by si ho správně po nějaké době, 3 měsíců třeba měl jako smazat. Že? Takže oni mu pošlou, hele, ty jsi byl opravdu zajímavý, sice na tady tu pozici to nevyšlo, ale prostě, jestli tady dáš souhlas, tak budeš v naší talent komunitě. Takže tím nějakým způsobem to obcházejí, ono to asi vypadá líp, než by jim říkali, dej nám souhlas, že si tě můžeme nechat v databázi, tak mu říct, budeš v naší talent komunitě, protože jsi opravdu dobrý, asi... To zní líp. Zní to líp, takže to vytvoří jako větší konverzní poměr. A... Takže když jsem o tom přemýšlel, tak jsem si říkal, no vlastně to zase až taková bomba není, ale líbil se mi tady ten moment, možná té psychologie, jak si prostě dál budovat databázy i po GDPR, že prostě tomu budeš říkat talent komunita. Takže to byla Anna. Potom se mi líbil Hung Lee, takový jakože vizionář, už jsme to jméno tady párkrát zmiňovali, byl loni na Evolve Summitu, je to člověk, který vydává Recruitment Brain Food, to si myslím, že měl by povinnost mít každýho rekrutera. Myslím, je to newsletter. recruitingbrainfood.com. Jo, jo. Každou neděli v 11.00 nebo prostě někdy dopoledne přijde mail, kde jsou vlastně vybraný nejlepší články, který, nebo nejzajímavější články, které vyšly a ten výběr je opravdu kvalitní. A Hung Lee tam mluvil o budoucnosti recruitmentu, o tom, jaký princip. Viděli jste to někdo z vás? Jo, určitě. Já musím říct taky, že se mi to líbilo. On vlastně uváděl jakoby makro věci, které ovlivní recruitment. Ano, ano. Z čehož jedna věc byla právě přechod z outboundu víc do inboundu, což byla věc, jo, o které si Matěj mluvil ty, která, jak jsem já říkal třeba v mý přednášce, se třeba týká samozřejmě dneska hodně vývojářů, kteří dostávají hodně nabídek. Tím outboundem dostávají hodně lidí pozvánek, e-mailů, hovorů a tak dále, že jsou přesycený, je potřeba je zachytit někde spíš v inboundu, hodit jim nějaký zajímavý článek, retargetovat je a dostat je do toho funnelu jinak. A... Tam možná k tomu bych dodal to, že on tam, to se chystám prozkoumat, protože on tam třeba zmiňoval některé i agentury, recruitment agentury, které prostě ten recruitment začaly dělat tady tím způsobem a zmiňoval tam jednu agenturu z Londýna, kde říkal prostě to má, ty má, nevím, teďka plásu, no, 30 lidí, z nich třeba rekruterů je jenom 5, a zbytek jsou kameramani, střihači, copywriteri, online marketéři, jo? Že se to jako natolik přesouvá do toho marketingu, že ten klasický rekruter je tam prostě menšině, takže to se chystám prozkoumat. Plus vlastně on říkal, že ta jedna agentura založila nějakou tu Java London Community a dělají, že jo, akce, velký konference a tak dále, mají tu komunitu pod palcem oni vlastně. No jasně, ale to je to, co musí agentury dělat, jo? Že jo? V Čechách pořád vidíš takový ten koncept. Jo, najmu si mladý holky, ať jsou levný, že jo, který budou prostě rozesílat nějaký sračky mailama a díky tomu nahajerujeme vývojáře a zkasíru ho prostě vykešujou za 300, že jo. Jo. Tady tak úplně tak, no to co dělat? No, přímě, IT to taky neděláme. Já vím. To je právě to, že se to hodně i tady v Estonsku třeba zužuje právě na ten IT recruitment. My jsme právě proto jeťáky taky založili vlastně Binary, kde to je trošku jako jiným stylem, službu Binary vlastně pro nábor ajťáků, ale samozřejmě, že v těch jiných oborech je to trošku maličko pozadu, že to samozřejmě funguje, že ty, ale myslím si, že když pokud teď v Čechách se nějaká agentura založí jako nábor ajťáků a bude to dělat tím v fozovkách outbound, v fozovkách starým způsobem, tak se děláme zuby stejně velmi brzy. Ale prostě tohle to dá tam nějakou přidanou hodnotu vystupovat jako prostě expert, který opravdu rozumí tomu trhu. A jo, jako nechci říkat, že to je tak jako špatný v Čechách. Znám agenturky, které už začaly tímhle způsobem pracovat. A ještě ten jeden z těch principů, možná když tak mě doplníte, že bylo ta zvýšený povědomí prostě o bezpečnosti, soukromí, že jo, lidi to dost dlouho neřešili a najednou
Cambridge Analytica, najednou vlastně zjistili, že všechny tvoje údaje mají Rusáci a na základě toho cíle nějaký kampaně a ovlivňují volby, tak lidi o tomhle začali přemýšlet. On se tomu říká anglicky jako technology backlash, jako že prostě se řeší tyhle věci. Možná je to i důvod, proč nejde ten Facebook graph search. No. Já si myslím, jako, že takový ty zlatý časy sourcingu jsou pryč, jo? Když šlo dohledat různýma hackama, že si zjistil e-mailovou adresu z facebookového profilu a podobně, to končí tohle. Typický případ Who is služba. Máš doménu, mohl se jednoduše podívat, kdo ji registroval, jeho telefonní číslo, jeho e-mail, adresu domů. Dneska ti tam naskočí prostě nic, že jo? Protože ty lidi nedali třeba schválení GDPR údajem. Já používám Who is Sology. Což je jako Whois, ale ty servery jsou někde mimo EU, takže v podstatě jako je to skopírovaná databáze Whois, ale když je to česká doména, tak je to může to být problém, no jako já spíš řeším jako zahraničí a tam jo. To jako pořád. Třeba to podle mě asi není o tom jako kde to Whois jako má ty servery, ale ta firma, která spravuje ty domény, kde má ty údaje, asi víš, jako že když seš Čech, tak seš Čech, prostě máš tam českou adresu, tak ti musí zaslat. Jestli teda s tím souhlasíš. No, když se pojďme o tady toho, možná můžeš zmínit ten tvůj hack s tou falešnou Wi-Finou, který tak rád na konferenci děláš. No, tak to byla taková třešnička jenom nakonec. Klasická falešná Wi-Fi, kde lidi vidí SOSu EE Free, na této konferenci vlastně vidí jako Wi-Fi, připojí se k Wi-Fi, naskočí na ně ten takzvaný captive portál, co znají lidi třeba z hotelu, že na ně vyskočí taková ta, takový to jakoby browser okýnko, který má ale nevýhodu, že nahoře není vidět vlastně ta URL adresa. A tam to po vás chce e-mail, zadáte e-mail a vlastně teď jsme to tady trochu upgradeovali i tak, že potom naskočí stránka LinkedInu. A takže vlastně to vypadá jako tak, že když se přihlásíte do LinkedInu, tak se vlastně přihlásíte na internet a samozřejmě možná si říkáte, tak na to nikdo nemůže skočit, že to vám nikdo přece nedá svoje LinkedIn heslo. No tak viděli jsme na téhle konferenci, že nějakých 30 lidí nám jako skutečně to heslo dalo. Stejně jako před dvěma měsíci Sourcing Summit Německo, funguje to úplně skvěle. A upřímně, já se nedivím, že to funguje, protože ono to skutečně v tom captive portálu, když tam vidíte ten LinkedIn, tak pokud byste nepoužili nějaký nástroje, že byste viděli, kam se to připojuje nebo tak, tak nemá like šanci poznat. Že to, a tam funguje ta psychologie, vidí známý logo, že jo, takovou jako instituci důvěryhodnou, takže prostě dám tam heslo. Byl tam i zaměstnanec Microsoftu, kterému LinkedIn patří a také nám dal svoje heslo do LinkedInu, takže. No, ještě tady k té budoucnosti, ještě něco z toho Hanglího vás zaujalo? On tam pak ještě říkal, že o přechod z těch, jako, z těch funnelů, jako, že to nebude fungovat těma funnelama, ale to se možná týká taky víc toho jako inboundu. No, a to má celkově zajímavá jako přednáška prostě o tom, kam to může celkově zpět. Jako takový trošku big picture, ale zase i prakticky se zaměřením na nějaký ty nástroje, agentury, že jo, příklady. Co si myslíte o přednášce třeba toho Yvese Greina z Holandska? A tam vlastně co přednášel po tobě, Jirko, že jo? Přede mnou, ale bylo to super. Jakoby s Yvem se známe jakoby další dobu. A v podstatě on povídal, jednak jakoby taky zmiňoval nástroje, který jakoby používá, což třeba Quickly je fakt jako super, to třeba doporučuji, jakoby kdo používá LinkedIn Recruiter, ale mluvil v podstatě i o tom, jak jakoby fungují nějaký jakoby stand-upy nebo ta práce uvnitř jakoby třeba v tom týmu a jak celkově funguje ta organizace a podobně, což jako taky je zajímavý, že to nebylo úplně takový jakoby hardcore prostě. A co tě z toho dalo? Co třeba ty by si z toho mohl zaimplementovat? Jako pro mě třeba by byla ta implementace nebo ta kooperace v tom týmu. Že já třeba to mám tak, že aktuálně mám celý tým v Americe, takže já bohužel ty věci jako aplikovat úplně nemůžu, ale třeba ty stand-upy na pravidelný bázi, ukazoval tam i checklist opravdu, kde jakoby lidi doplňují nějaké jakoby relevantní informace z hlediska jakoby toho sourcingu. Takže potom všichni vědějí, jakoby na čem jsou. Jako samozřejmě můžeš to dělat i v ATSku. Myslíš tím jako metodika toho sourcingu, jako, že si má, že si jakoby co všechno má ten sourcer proskoumat, udělat, aby jo, se jo, jakoby tam byl nějaký jakoby key pain points, jako bylo to celkem jednoduchý, jakoby nějaký Google spreadsheet, jakoby. No to bylo vlastně týdenní sprinty, něco jako v Agile, takže ty si tam naklikáš, co tě bolí, co budeš dělat prostě ten týden a pak se zase vyhodnotí, no. Tohle je strašně zajímavý, že? Protože při tom sourcingu může člověk jako strašně propálit času zbytečně, jako tady kliknu na něco, tady, že si musí, že jo, sám udělat nějakou osnovu a říct si nejdřív proskoumám, já nevím, firmy, pak proskoumám eventy, pak proskoumám tohle, že jo, pak si to budu nějak řadit, pak to profilí. Máš ty třeba ty, Jirko, nějakou metodiku, kterou používáš?
Já vždycky jdu, já to vezmu podle mojí současné práce, jako my v podstatě databázi pro Českou republiku máme nulovou, když to tak řeknu, což asi podle mě v hodně firmách takhle je, takže já vždycky důležité je soustředit se na ty jednoduché vítězství, to znamená databázy. Potom LinkedIn, klasika, Recruiter a já třeba používám Amazing Hiring, což máme třeba i zintegrovaný ze Smart Recruiters, takže to funguje tak, že prostě v LinkedInu vidím, jestli ten člověk je ve Smart Recruiters vidím veškerou komunikaci, kterou s ním kdo kdy vedl. A potom samozřejmě další jako sociální sítě. No. Jako třeba ten Amazing Hiring je dobrý z toho, že máš prostě přehled o tom celkovém jako talent poolu. Si můžeš filtrovat ty lidi podle sociálních sítí a vidíš prostě, kolik lidí třeba s kontaktama existuje na třeba DevOps inženýra v České republice. Což je jako super a aktuálně indexujou nějakých 50 sociálních sítí. Samozřejmě záleží jakoby plusy a mínusy těch agregátorů jsou v tom, jak dobře mají zaindexovaný prostě ten trh. No. Možná by si mohli zmínit vlastně, o čem byla tvoje přednáška, že? Až si uděláš nějaký promo. Zajímavá, velice zajímavá, musím říct, že jsem tam byl a tak jsem to poslouchal. Já byl první řadě. Díky moc. Já jsem v podstatě mluvil o nástrojích na vizualizaci dat, ať už to bylo třeba z ATS-ka. Představil jsem Maltego, Tableau, nebo v podstatě ty nejhlavnější nebo nejzajímavější nástroje, které můžete použít na to, abyste dostali jednak zajímavý data, třeba z ATS-ka nebo v podstatě z LinkedInu nebo z jakéhokoliv zdroje a přetransformovali je z nějakých statických Excel spreadsheetů do nějakých, jakoby řekněme, zajímavějších forem, ať už je to třeba, jsou to grafy, tak jsem vlastně ukazoval i třeba použití třeba GoPinLeads, což je Chrome extension, který se páruje s Google mapama, kdy v podstatě můžete jít na Google mapy a zadat si třeba software companies in Prague a PinLeads vám vlastně najde pracovní e-mailové adresy na ty firmy, které vlastně tam vyhledáte. Takže to je taková nějaký zase další jakoby přístup, ne úplně ortodoxní k tomu, jak třeba hledat lidi, no. Nebo najít nějaký seznam jakoby mailů nebo seznam kontaktů vlastně z těch firm třeba. A nebo Google Trends, hodně zajímavá věc, že doporučuje to, je to free nástroj od Google, který opravdu si můžete jakoby najít data o v podstatě klíčových slovech, firmách. No a jak tohle mi řekni, to mě zaujalo, jak tohle to prakticky aplikuješ, že jako hračka je to pěkná, ale... Je to super na hledání jako klíčových slov třeba na technologie, jako na pozice. Aha. Úplně ne. Já jsem to ukazoval třeba na těch... Ty estonský názvy. Jo. Pokud má samozřejmě Google dostatek dát, tak ti to jako i zvizualizuje na mapě té země. Ale je to třeba dobrý na marketing, protože opravdu si můžeš srovnávat třeba, já nevím, je četnější třeba Java, J2E nebo J2EE nebo... Další jakoby třeba variant a plánovat třeba marketingovou kampaň podle toho, jo? Nebo potom vidíš, jakoby hledají lidi v Brně víc Javu nebo J2E nebo v Praze, jakoby, co je jakoby populárnější. No ale jakoby k čemu je ti informace, kdo to hledá v Praze a kdo to hledá v Brně? Jak se pracuješ dál? No pracuješ s tím tak, že potom můžeš třeba vytvořit třeba kampaň pro Prahu, třeba facebookovou kampaň pro Prahu třeba, příklad. Tak tady ty trendy, co dřív, co jsem také se třeba zabýval jako PPCčkama, tak se právě používá pro tu analýzu, jestli vůbec tu PPC kampaň nahodíš a kde ji třeba nahodíš. No. Jo, je to spíš asi pro ten inbound, jo, řekli bychom, než jako protože tam budeš hledat lidi. Samozřejmě to má obrovský využití v content marketingu, že ty víš, co se hledá na... Přesně, takový slovíčka použiješ třeba právě. Přemýšlel jsem, jak to jako v takovém core sourcingu, jak to využiješ. Druhá věc třeba, je to zajímavý pro, když děláš market mapping jakoby nějakého trhu, který fakt jako vůbec neznáš, tak jakoby, když chceš zjistit, jaký jsou tam opravdu, co lidi jakoby hledají, jaký jsou klíčové slova, nebo jak je vůbec nějaký jakoby ten mindset těch lidí, jakoby, nebo těch kandidátů, když hledají třeba. Já nevím, práci, nemusí to být nutně třeba IT, jo? Když prostě jaká je třeba nejčastější fráze třeba, kterou používají lidi v Estonsku, když hledají třeba jaká to práce. A to byl příklad, to jsem nedal, to byl příklad, který
Ale je to zajímavé, když děláš potom samozřejmě třeba boolean jakoby query, tak jaký klíčový slova třeba potom zahrnou, jo? Protože opravdu třeba Tarkvara Randaja, by mě v životě nenapadlo, že to je programátor estonský. Jak? Tarkvara Randaja. Tarkvara Randaja. Mně se líbilo to slovo, co jsi naučil. Tervisex. Tervisex. Tervisex je na zdraví. To vás, na to vás už je. Tervisex. Tervisex, no super. Ještě jsem se naučil dobrý den estonský, ale už jsem to zapomněl. To je jaký to tere. Tere, nebo je to něco takové. Tere, myslím, no. Tere. Ale ještě tam je, no, to je jedno. Ještě na tom zapracuji. Ještě na tom zapracuji. Jak to vidíte, chlapi? Protože my natáčíme přes oběd. Já bych to viděl. Musíme rychle tam zaběhnout, než nám všechno snědí a ještě stihnout zbytek odpolední přednášek. Jako samozřejmě podcast na lidské zdroje, my se obětujeme. My se obětujeme, takže samozřejmě nebyli jsme na obědě, jsme tady, možná ty už tam jídlo není, že jo? Ale měli jsme tady skvělýho hosta Jirku a jsme tady na skvělé akci, kde skutečně ten line-up na to, že je to v ozovkách Estonsko, Estonsko samozřejmě má svoje přednosti, že jo, jako co se týče digitálních podpisů a podobných věcí. A když to srovnám se Sourcing Summitem Torontu nebo v UK, tak tohle je rozhodně 100x lepší počtem lidí a hlavně tím line-upem, který se tady rovná skutečně tomu nejlepšímu, což je většinou v Amsterdamu, kde to začalo. Jo, určitě. Já jsem se tady domluvil vystoupení na dvou dalších konferencí, takže jsem... Rusko, ne? Izrael. V červenci do Izraele, takže to se fakt těším. Tam bude sice hrozný vedro, ale to dá to nějak dám. No. Super. Tak jo, Jirko, díky, jo, že jsi se tady s náma obětoval přes oběd. Díky. Díky posluchačům, loučíme se a jdeme na oběd. Pokud máte nějaké komentáře i třeba k těm nástrojům, určitě neváhejte buď komentovat v komentářích pod tím příspěvkem, kde to vidíte, nebo nám samozřejmě můžete napsat i na naše adresy. Určitě děkujeme i Danu Tržilovi, který tohle bude stříhat a trošku mu nezávidím teď s tou kvalitou zvuku, ale třeba s tím dá něco uděláš. Tak jo, díky, čau. Díky, mějte se, čau. Čau.